lidi. Můžem? A co máme dělat? Já těch pět. Píkejte se pro vazu, oběma rukama na jedné straně. Tak jenom taky, jo. Jako ne. Prosím to, Verčo. To bude zase. Ještě jeden. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Držíte se? Už se nesmíte pustit. Na jedné straně, prosím, jo? Na jedné straně, teď na druhé straně. Tak, teď jste se zbavili svého vedení. Zásadní chyba. Už se nesmí pustit. Co to je? Zbavili jste se toho chytrého. To je chyba. Co, které chytrý? No tady jste si vybrali pět chytrých. Tak doufám, že vy jste chytří taky. Teď jste se jich zbavili, jo? Takže vás. Vy máte za úkol tady udělat uzel. Nesmíte se pustit. Pokud se pustíte. Máte smůlu, jo? Tady chci mít uzlík. Standardní, obyčejný uzlík. Prosím. Dvě dvojice. Čení nepomáhá, prosím vás. Musí to dostat celku, jo? Aha, to jsi neřek. Jak neřek? Máte se z toho dostat, nikoli to roztrhnout. Ale to jsi dal neřek. Bych vám nůžky. Dostali ty ruce. Dal bych vám nůžky. Aha. Jak je? Třeba zapojit jinou část těla, než jsou ruce. A než jsou nohy. Takže přichod. Ale že ho na hlavu. Na hlavu je třeba zapojit. My už to máme, my už to máme.
to? Tepa, pojď sem. Je v hlavě. Počkej, pomáhám teď jí. Tepa, ano, já to držím. Já to držím. Vyklej, ty drž. Pus. No, tak, a skoč. Jo. A ty mi pomoci. My jsme to dělali. Nespoň.